V západní části Moravskoslezského kraje v Osoblažském výběžku na Bruntálsku vede Střemešné ve Slezsku do Osoblahy úzkorozchodná dráha s rozchodem 760 mm. V sobotu 3. prosince se na Osoblažce konala každoroční mikulášská jízda. Celá vlaková výprava v čele s parní lokomotivou Rešica odstartovala v Střemešné ve Slezsku a dále pak pokračovala po 20-kilometrové trase přes Liptaň, Dívčí hrad, Horní Povelice a Malín a Slezské Rudoltice. Ve Slezských Rudolticích parní lokomotiva zastavila, aby načerpala vodu k další jízdě. Při čekací době si cestující mohli zakoupit upomínkové předměty nebo se dozvědět informace o historii celé výpravy. Máme tady parní lokomotivu U46002. Parní lokomotiva byla dovezena z Rumunska. Vagonky, jak tady vidíte, jsou některé taky původem z Rumunska. Jenom jeden je původní a to je vlastně generátorový vůz, který je za mnou. Dále zde tady máme pivní vagon, který je vlastně přestavěná rumunský nákladní vagon, dvounápravový. A výletní vozy, co dneska jsou v soupravě, tak jsou vlastně taky rumunské. Jsou to nákladní vozy bývalé. Mikulášská výprava se všem cestujícím velice líbila. Nebyly s ní nadšení jen malé děti, ale také mladistvé dívky. Mně se moc líbí ta cesta a těšíš se na zpátek. Mně se líbí tady, protože je tady úžasná krajina a s tou mašinkou to má takovou zvláštní atmosféru. Ráda sem jezdím občas, bohužel se sem nedostanu moc často. I přes mrazivé počasí pak Osoblažka pokračovala přes Koberno, Bohušov až do cílové stanice v Osoblaze. Tam se celé odpoledne na náměstí a v kulturním domě konaly vánoční trhy s rozsvícením vánočního stromu a mikulášskou nadílkou. Historická výprava s parní lokomotivou pak před 3. hodinou opustila Osoblahu a pokračovala zpátky do svého depa v Třemešné ve Slezsku. Úžasnou mikulášskou jízdu si cestující velice užili. Za televizi STA Radek Vráblík, Osoblažsko.